Hej lidi, asi víte, jak jsme tady dělali ochutnávku, tak jsem si koupila ještě jednu. Tady je se mnou jiná paní, že budeme říkat babička. A ta nedokázala ukousnout žvíkačku, tady si ji trošku obrousila, ale jinak to nejde, jo. Jestli to nechutný, tam to jsem vyplivla, protože to chutná jak papír smíchaný s žvíkačkou. A bylo to tvrdý jak kámen reálně, takže ani to koukejte. Takže jdem dělat crash test. Ale lidi, dneska to bude fakt dangerous, protože to na konci možná hodíme pod auto, ale to je jenom možné. Co? Co to je křída, kamo, lidi mi se objevily křído reálně. To není žvíkačka, to je křída. My jsme celou dobu jedli křídu, kámo. Ano, to ani nic nedělá, kámo. Tohle je vynález nový, to je nekonečná křída, ty. Šlapej. Ty si ulomila kousek. Dupej, jak jde o život, úplně dupej do té žvíkačky, pojď. Toto jsou neslavné zbytky tady naší křídy. Ale ještě nám zbyla malá. Koukej, ukaž to do kamery. Ukaž to do kamery! Tady tak. A teďka to možná hodíme pod auto. Teďka to jdem hodit. Tady je prostě to hodně kam doprostřed. A tam nejsou ty kola. To je jedno, tak to zkus nějak hodit prostě. Kam jsi to hodila, ty inteligente? Ta moje kamaráda to ani nezaznamenala reálně. Tady. Ale to je moc málo. Tady zastavuje jenom autobus reálně. Tady fakt asi nebude úplně zastavovat, podle mě. Hej, nakopni to bez toho. Hej, dej mi to přijdu. Hej, papa. Koukejte, to je velice výživné. Dobře, takže mám to dělat? Já se trošku bojím. Uděláme to, Lauro, uděláme to. Sakra. Co, jak dlouho to jede? Nevím, ale prostě. To je jedno, tak já mám to tam hodit. Jdeme jakože nic. Pod kola prostě. No právě, kámo, ty to nemůžeš házet vůbec. Jsem to říkala dala na dálku, to vodu. No, ale to bude vypadat mega divně, já se bojím, že nás někdo se řveš. Víte, co my tady necháme dáreček pro někoho. To je dáreček. Ne, můj dáreček. Můj dáreček. Co děláš? Kámo, teď to tady jenom bude ležet. Maximálně tak autobus na to přijede. No právě. Ale tak to nemůžeš vyměřit přesně. To je jedno. Bych ji nejradši nabídla svým bráchovi. Krásná křída.